Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dneska bych vám chtěla ukázat takhle přebalovací stůl, který mám připravený pro malýho a různé věci jako typy z Kiku, z Pepka a z DMK, který bych doporučovala koupit asi ještě před porodem ideálně. Tak, jako první tady mám tu přebalovací destičku, kterou seženete v Pepku a stojí nějakých 70 korun. Ta destička je ještě takhle jako rozkládací, vy si můžete ohnout, jak potřebujete. Takhle už je asi dost jako malinkatá, takže já ji mám takhle. Je slaboučka. Tady na hlavičce je teda trošku jako vystužená, takže ji mám právě takhle položenou na dečce, kterou jsem háčkovala a na stole. Já jsem původně chtěla takovou tu klasickou přebalovací desku, kterou vlastně upevníte do toho dřevěného jakoby podstavce, ale sehnala jsem tohle a přítel vlastně udělá dřevěný rám, aby miminko prostě bylo v bezpečí, abych měla jistotu, že se nikam nepohne. A za mě to úplně jako stačí, je to omyvatelný, je to jednoduchý, jako hezký design si myslím. Neviděla jsem žádný jiný, jenom tady ty žirafky, ale myslím si, že to je univerzální pro chlapečka, pro holčičku, takže to doporučuji. To je teda první věc, kterou seženete v Pepku. Jako druhou věc, kterou jsme kupovali, tak je koš. Je to obyčejný koš, není to žádný speciální jako koš na pleny, který stojí jako docela dost peněz a už asi nemluvím ani o těch sáčcích. Tady to je klasický takhle otevírací koš, v kterém mám normální sáčky. Když si koupíte nějaký voňavý, tak to možná bude ještě lepší. Pokud to budete každý den vynášet, tak si myslím, že zabráníte jakémukoliv zápachu a ušetříte prostě spoustu peněz. Ten koš stál kolem 100, řekla bych, takže úplně super. No a jako další věc, kterou vám asi nemusím úplně představovat, jenom ji takhle ukážu, jsou tady ty jednorázové vlastně podložky, které po vás budou chtít i do porodnice. Seženete je tam za pár korun, velký balení, mají to vlastně v sekci pro zvířátka, takže to budete určitě potřebovat, protože já to budu dávat možná i na tu jako podložku, asi jo, asi to budu vlastně dávat i na tu podložku, když se malej počurá nebo tak, takže to prostě jenom vyhodíte. Po případě, když to nebudete dávat na podložku, tak to jenom setřete. Tak, to jsou vlastně věci z Pepka. No a přicházíme na Kik. Tak, já jsem včera kupovala v akci, takže pokud na to budete koukat, nevím, teď někdy prostě dneska, nebo v rozmezí třeba 14 dnů, řekla bych, možná ještě díl, tak a bude se vám něco líbit, tak bych doporučovala, abyste si to šli koupit. Tady ta věc zrovna v akci nebyla, ale oni teď dávají ke každému nákupu ještě kupon 15% slevu na celý nákup. No a tohle je bavlněná takováhle plena, čtvercová, která má rozměr 75x75 cm. A jsou teda dvě v balení. Je to tady ta medvídková. A pak mám ještě tady tu béžovou, řekněme. Mají ještě jiný motiv a mají potom ještě, myslím si, že v takový šedivý, neutrální, bez potisku. No a neslouží jenom k tomu, když malýho kojíte, pak si ho dáte třeba na rameno na odříhnutí. Slouží hlavně k tomu, že teď v těch horcích, tak miminka by měly spát bez dečky, nedoporučuje se aktuálně ani zavinovačka, protože v té zavinovačce nemají prostor na to, aby kopali nožičkama a tím pádem fungovala nějaká ta peristaltika a podobně. Takže takovej tip, který nemám samozřejmě z vlastní hlavy, jo. My chodíme na předporodní kurz, takže jenom přetlumočuju informace. Miminko položíte hlavičkou, takhle, když si vlastně tu plenu ohnete, tak budete mít trojúhelník, vám vznikne, proto to musí být čtvercová plena. Malýho položíte hlavičkou takhle doprostřed, no a
zabalíte ho a vlastně díky tomu on bude mít fixované ručičky, ale ne nožičky, kterýma může kopat pohodlně. Tady ta plena, já jsem nejdřív se trošku bála, že bude malá, protože nevím, jsem měla představu, že to dítě bude asi obrovský a je krásně veliká, takže je z lehkého materiálu. Teď, když byly prostě 35 stupňový horka, tak si myslím, že pod to bodíčko a naprosto to stačí, nebo jenom prostě plenu. A jestli nevím, jestli jsem zmiňovala cenu, ale dohromady to stálo 75 korun v obě pleny, takže, nebo 79, což je jedna plenka za 40 korun. Nádhera. No a přesunem se takhle pod můj stojan s oblečením, který bych vám taky někdy do budoucna ráda ukázala. Nicméně tohle za mě strašně velký tip, hlavně teď, protože mají v akci tady ty pěnový pucle. Já to mám jenom do 5, ale v té vlastně sadě je to až do 9. Ten zbytek mám uložený tady takhle v boxíku. Takže vlastně vytvoříte ještě jednu řadu a 9 bude tady, nebo prostě uděláte si to nějak jinak. Mně to stačí teď momentálně takhle, vlastně to budu potom ještě otáčet, že jo, spíš takhle. Je to omyvatelný, je to měkký, miminko může krásně ležet na bříšku. Samozřejmě tam je napsaný jako od 10 měsíců, ale oni počítají s tím, že to asi nebudete vyloženě využívat jenom jako podložku. No a teď proč to hlavně zmiňuji? Jednak to jako doporučujou, i třeba na předporodních kurzech. Jednak to můžete dát ven, omyjete to, prostě nemusíte tahat deky a podobně. No a hlavně to chci zmínit kvůli té ceně. Ty kostky jsou docela veliký, jako fakt je to velký, když vám to dám takhle dál, tak vlastně tady máte ten stojánek na oblečení, takže vlastně to je skoro jako stejně dlouhý. No a stálo původně ty puclíky 249 korun, potom to zlevnili na 199, pak na 109 a já jsem to včera kupovala za 99 korun a ještě jsem na to měla 20% akci. Takže si myslím, že úplně skvělý, takhle levně to snad neseženete ani na Vinted. No a jako poslední vracíme se tady takhle zpátky. Jsou 4 typy na hygienu pro malýho. Jako první je tady Perlan, který asi znáte, nebo já jsem se o něm dozvěděla ještě, já nevím, když jsem asi otěhotněla, tak hned pár dní potom, že je to fakt jako dobrý. Používá se to místo vlhčených ubrousků, který teda já mám tady taky přichystaný, tady ty od Pampers mám je vlastně i daný tady takhle do zásoby, protože jsme je dostali od tchýně, která pracuje prostě ve zdravotnictví, takže to jako mám tady. Ale úplně s něma nechci malýho jako utírat, spíš prostě na ručičky a pro mě a tak. A chci využívat právě tady Perlan. Já mám rozměr 21x24 cm, ale vy můžete sehnat ještě větší, který podle mě doporučují víc, a to je, myslím si, že 32x32 cm. No a je to vlastně takovej viskózový papír, který namočíte. Vy si ho můžete ještě rozstřihat podle toho, jak potřebujete. Jak budete mít velkou krabičku, stačí, já nevím, svačinová krabička, anebo používají takové, vypadá to vlastně jako tohleto, ale je to navíc použití. Myslím si, že to seženete, já nevím, jestli v DMku, ale určitě to seženete online, anebo třeba si můžete oddělat tady to vlastně, tady to víčko a přidělat si to potom na ten svačinový box starší, nebo prostě jenom svačinový box. Rozstřiháte si to podle toho, jak potřebujete, nebo si to rozstřihávat nebudete. Složíte to jako harmoniku, určitě to najdete i na internetu. Dáte to do vody, nasáknete tu vodu a přidáte třeba i nějaký olejček, když budete chtít. No a máte vlastně vlhčené ubrousky. Toho je 200 kusů a stálo to 220 korun zhruba. Koupila jsem to v lékárně
v Dermaxovi. Myslím si, že to bude mít asi ve všech lékárnách. V DMku to nemají. Nebo v Tetě to nemají. V DMku nevím, v Tetě to nemají. Jenom pro srovnání, nevím, kolik stojí tady to balení. Počítám třeba 30 korun a je to 48 kusů, takže si to potom srovnejte. A hlavně jako tady to je 100% viskóza, netkaná textilie, máte tady vlastně i popis, k čemu všemu to můžete využívat, že to není jenom pro děti, je to třeba i na úklid a tak dále. Jo? A snad jsem jako někde i četla, že se to používá na víc použití, že se to dá vyprat, jako hadr třeba. To úplně nevím, teda já to asi na víc použití používat nebudu. Nicméně je to skvělý jako tip, podle mě ušetříte i spoustu peněz, takže takhle. No a s tím právě souvisí ještě dětská kosmetika. A jako první bych vám chtěla tady ukázat od Celusu tady ten CBD dětský olejček. Já sama používám veganskou, ideálně úplně přírodní jakoby kosmetiku. A Celus je moje oblíbená značka. A našla jsem tam teď tady ten dětský olejček, CBDčkový, zaostři se. Tak, který stál zhruba 169 korun. Je tady vlastně napsaný, že je to i pro citlivou pokožku. Máte tady vlastně od 1. měsíce, že to je. Nechce nám to zaostřit nějak. Tak já to přesunu tady takhle sem. No. Tak. Je to právě i proto, že když dítětko třeba trpí na opruzeniny, na nějaké začervenání, může to fungovat i jako suchý olej. Doufám, že to takhle přečtete. Jo, už. Jo, takže hydratuje tu pokožku. Já to zmiňuji i z toho důvodu, že vlastně, když budete namáčet ten berlan, tak vy ho namočíte, ponoříte ho vlastně celé ty ubrousky, všechny ubrousky do vody, nebo všechny, prostě část, kterou si nastříháte, a kápnete do toho olejček. Třeba, já vím, 1, 2 pumpičky a máte to i rovnou jako naolejovaný, ty ubrousky. Takže můžete právě využít tomu i tady ten CBD dětský bioolejček. Je to i pro děti, které trpí na ekzém. Jako druhý tip, tak ten jste určitě už viděli. Tady to seženete všechno v DMku, myslím si, že i v Tetě. A je to tady ten od Veledy Baby Cream, ochranný vlastně krém na zadeček. Veleda je jedna vlastně ze značky, kterou mám moc ráda, kterou kupuju, je to bez parfémace. Ten krémíček bude ještě v takovým papírovým balení, takže nehledejte vyloženě tu tubu, ale prostě papírový balení. Je to vyhlášený krém, tak uvidím, doufám, že bude fungovat. A stál, asi kolem 200, možná 250 korun, víc si myslím, že ne. Takže ten je jako osvědčený, ten vím, že spousta maminek, nebo i prostě lékárnic a lidí, kteří se pohybují kolem miminek, doporučujou. Takže takhle. No a poslední, co bych vám chtěla ukázat, co jsem taky sehnala v DMku, je od Celusu tady ten nosánek. A mají tam vlastně ještě, vypadá to podle mě úplně totožně, jenom tam je teda jiný nadpis a to je na pupíček. Já jsem zatím koupila tady ten nosánek, který vlastně slouží k tomu, když má dítě podrážený okolí kolem nosánku, tak mu tam kápnete trošku olejčku, obsahuje eukalypt, sklidňuje, chrání pokožku a uvidíme. Prostě jsem to koupila, stál nějakých 170 korun, a jeho 10 ml. To jsem ještě nezmínila, tady toho je 50. Je to teda velký, jo, docela. A tohodle z toho je 75. Takže to jsou vlastně 3 produkty takhle z DMK, který bych za mě doporučila. A momentálně jako nemám nic jiného. Kromě ještě teda tady těch krémů od Hypu. Plus ještě potom mám další kosmetiku dole v koupelně, ale já jsem vám chtěla vložně ukázat jenom ten přebalovací pult teď. A tady mám malý Bepanthen, který jsem dostala od doktora. Mám jich víc, mám i velký balení. Od toho Hypu já úplně nevím, jak moc to využívat budu, nebo ne. Je to teda kosmetika, která je neparfémovaná. Je jako asi docela
známá, já s ní úplně takovou zkušenost nemám, každopádně mám to tady připravený, už jenom proto, že to prostě jsme to jako dostali, tak vyzkouším to, ale nemůžu zaručit, že to bude úplně skvělý. Já mám sama zkušenost spíš s Veledou, s tím Salusem a tak, ale jenom, že tady to mám ještě taky a Bepanthen tak ten si myslím, že bude super. Mám teď tady to mini balení, protože ho chci spotřebovat, ale budu ho využívat hlavně i na cesty, protože mám jich víc. A tak, takže tohle je vlastně jediná kosmetika momentálně, kterou tady mám. No a takhle vypadá přebalovací stoleček, mám tady plínky, mám tady teda vlhčený obrousky, ještě jsem vám neukázala lampičku, kterou mám z Temu, která je takhle dotyková, má 3 druhy světla, stála mě fakt pár korun, takže to potom mám jako tady, až budu malýho třeba v noci přebalovat. Podložku, tady potom, to tady teda mít jako vyloženě nebudu, možná tu Veledu, ale tohle mám v koupelně. A perlan, ten si ještě musím namočit, ale nechám ho tady. No a to je všechno. Doufám, že se vám to video líbilo a že jsem vás aspoň trošku něčím inspirovala. Za mě skvělá věc ty pucle. Pokud scháníte, tak utíkejte, má je v akci. Tak se mějte krásně a příště bych vám ráda ukázala další nějaký věci, buď kosmetiku, anebo možná oblečení nebo výbavičku prostě pro malýho. Tak hezký den. Ahoj.